Čau, tady Čita. A jak říká tenhle text? Vítejte. To je menší speciál. A co bych na ně chtěl říct? To se teďka dozvíte. Před několika měsíci jsem vydal nějaké video a jen tak jsem se koukal na různé sledovanosti mých videí. A všiml jsem se, že mi někdo napsal komentář. A zeptal jsem mě, jestli bych chtěl editátora videí, že by mi editoval videa. Já jsem si teda řekl, proč to dnes zkusit? Nebude mi to brát tolik času, skoro vlastně vůbec. A tak to je dobrá. Ovšem, já moc nevěřím lidem celkově, ale rozhodl jsem se tím pádem, že ho vyzkouším. Tak jsem mu poslal jedno krátké video, on mi poslal zpátky, upravený, vypadal perfektně. Pak mi ho poslal ještě znovu, ale tentokrát s jinama, upravama, taky boží. Tak jsem to teda řekl, fajn, beru ho. No, nyní mám editátora. A to by to jiný mohl být, než, dámy a pánové, Mixas. Tada. Ten text tam nemá co dělat. Jo, dobře. Tady Mixas se mi nabídl, že by mohl editovat moje videa. Stali jsme se i kámoši a spolupracujeme spolu prostě poslední dobou. To dáme i ten film, však víte, že mi byla tolikrát řeč, ovšem nikdy nebyl čas a zatím jenom připravíme, ale myslím si, že to jednou, až to vyjde, tak to bude film, jaký jste ještě nikdy neviděli, prostě něco úchvatného. No, dobrá. Tohle je tak trošku jako by podpora, ale v dobrém smyslu. Protože já tady vám nebudu nic říkat, dejte mi odběr nebo tak nějak. Ale natáčí taky na YouTube. Takže si myslím, že by, nebo natáčel, teď si to stopil, protože nechodili odběratele, prostě nic, jako nějako nenaplňovalo to natáčet. A jo, toto jako ještě nebavilo, no, asi jo. Ale filmy ho baví hodně, takže podle mě třeba by mohl udělat ze svýho kanálu nějaký filmový kanál nebo tak nějak. Mohlo by to být fajn. Takže kdo by z vás chtěl, můžete se mrknout na jeho kanál, dát mu odběr. Jsou tam nějaký chybičky, ale ten kanál vypadá sledově dobře. On umí se vyhrát s grafikou, umí perfektně editovat, takže dámy a pánové, to je Mixas. Jeho kanál vám dám do popisku, tady nahoře doležty, ne do týhle ctý, ale tam se ukáže jaký to ičko, však to znáte. A dámy a pánové, to je asi prvšek vše, ještě vám ukážu jeho kanál, ale teď bude tím pádem menší střih a čau. Ano, dámy a pánové, to si to svojíčko, myslím, tak na ní klikněte. Dámy a pánové, teď se momentálně nacházíme na jeho kanále. Není to špatný. Sice třeba by tam mohl přidat něco ještě navíc, aby bylo vidět, o čem je ten jeho kanál, ale vypadá to hezky. Říkám, zatím ho že našel, tady udělal tohle ty věci. A on mi to udělal to intro. Mám pocit, že jsem to už nějakým videu říkal, ale jo, udělal mi intro. Pojďme. To je natáčí standoff. Ty videa jsou dobrý, mě baví, koukal jsem se na něm, jsou fajn. A jo, můžete zanechat odběr a zvonit, když se vám ten kanál zalíbí. Já se zatím srším, že se tím natačí. Nechám se tam. Tak. Takže to je pro všech všem. S vámi se loučí J Dark. Čau. A tohle to bylo vám menší podpora pro Mixasek.